vím, že je to známý fakt, ale mě to pořád zaráží, že víc než polovina ex-manželů se nedokáže po rozvodu rozumně dohodnout. No, to je velmi smutné. A pokud se nemýlím, pokud si to pamatuju dobře, tak tento týden je to opravdu již třetí případ, kdy budeme řešit rozdělení majetku po rozvodu. Ale naštěstí tihle neměli děti, takže na nezletilé nemusíme brát ohled. Většinu majetku ex-manželů přiklepl soud žalovanému. No, moment. Jak já jsem to studovala a tady jsem si udělala poznámky, tohle opravdu není obyčejný případ, kdy se manželé rozvádějí pro nějakou nevěru anebo pro rozdílnost povah. Jde o domácí teror a násilí. A celé je to o to pikantnější, že agresorem nebyl muž, jak by se dalo předpokládat, ale žena. No. A ona zase tvrdí pravý opak, že ji tyranizoval muž. No ale kdyby si žalobkyně nebyla jistá, že umí prokázat opak toho, co tvrdil žalovaný u soudu prvního stupně, tak by si přece nepodávala odvolání k nejvyššímu soudu. Posaďte se. Zahajuji jednání nejvyššího soudu v právní věci žalobkyně Eriky Hejnalové proti žalovanému Josefu Hejnalovi o odvolání se proti rozsudku soudu prvního stupně o vypořádání společného jmění manželů. Erika umí za svou pravdu bojovat do posledního dechu. Je sice hubatá, což také přiznává, ale násilnické sklony odmítá. Je si vědoma své slovní převahy a schopnosti argumentace. Josef se ve společnosti snaží projevovat jako klidný člověk, kterého jen tak něco nerozhází. Ne všichni se však s jeho naoko submisivní povahou ztotožňují. Josef má, zdá se, i svoji druhou tvář. Paní právní zástupkyně žalobkyně, předneste váš návrh. Děkuji. Vážený senáte, žalobkyně odmítá, že by jednala jakkoliv v rozporu s právy žalovaného, jehož následkem by měl být jiný než zákonný poměr dělby majetku v rozsahu polovina ku polovině. Tvrzení žalovaného nejsou pravdivá a soud prvního stupně si při identifikaci skutkového stavu spolehl především na předkládané písemné důkazy, které však nedokazují zavinění žalobkyně při způsobení zdravotních následků žalovaného. Vzhledem k tomu, že žalobkyně nejednala tak, jak uváděl žalovaný v původním návrhu, máme za to, že soud prvního stupně nesprávně zjistil skutkový stav věci a z tohoto důvodu věci nesprávně právně posoudil. Protože má prvoinstanční rozsudek takovouto vadu, žalobkyně navrhuje, aby nejvyšší soud napadený rozsudek změnil tak, že původní návrh žalovaného zamítne v celém jeho rozsahu jako neopodstatněný. Děkuji. Paní žalobkyně, povstaňte. Věcně popište důvody podání vašeho návrhu. Mé důvody jsou takové, že můj ex-manžel u prvního soudu lhal. Tvrdil, že já jsem ho napadla a že já jsem ten tyran a tak to není. Pravda je taková, že on je ten, který mě terorizuje. Jak dlouho jste byli manželé? Manželé jsme 3 roky. Vzali jsme se poměrně krátce poté, co jsme spolu chodili. Takže jsem neměla ani možnost poznat, jaký je, a děti jsme naštěstí neměli. Žalovaný se před manželstvím choval jinak, nežli v jeho průběhu? Choval se jinak, dokonce byl milý, pracovitý, sliboval, že si postavíme rodinný dům, založíme rodinu. Byl romantický, denně mi nosil květiny a od té doby, co jsme byli svoji, tak se všechno změnilo. Paní žalobkyně, kde jste měli se žalovaným po svatbě společnou domácnost? Bydleli jsme v bytě a ten jsem dostala od mé babičky k dlouhodobému pronájmu. Paní žalobkyně, v návrhu uvádíte, že žádáte přesnou polovinu rodinného domu. To znamená, že v průběhu manželství jste společně rodinný dům postavili a pak jste s ním v něm společně bydleli? Ten dům jsme začali stavět asi rok po svatbě. A v podstatě do dneška není postavený, není hotový, protože můj manžel je líný a neustále si vymýšlel důvody, proč
ve stavbě nepokračovat. Stavěli jste si tedy dům své pomocí? Ano. A právě to jsou ty důvody, kdy jsem neustále poslouchala, že ho bolí hlava, nebo že je nedostatek materiálu, potom, že jede s klukama někam pařit, pak, že nejsou peníze, pořád něco. Furt a proč šlo nebyly dokola. Peníze, protože jsi to utrácela ty? Mě by zajímalo, kam šly ty peníze. No, to mě taky. A jak jste se finančně podíleli na stavbě domu? Ta stavba domu v podstatě vznikla za podpory mých rodičů. Cože? No to myslíš vážně? No kde to jsou, myslím moje vážně. Mám na to prosím tě důkazy. Kde jsou moje prachy z fušek, kde jsem dřevo od rána do večera? Asi jsi to prochlastal, co ti na to mám říct? No já tak chlastám. To chlastáš a kouříš. Kouří, a abyste to taky věděli. Prosím, uklidněte no, se, ano. Vážený senáte, touto cestou bychom rádi předložili čestné prohlášení otce mé mandantky, které dokazuje, že přispěl mé mandance na stavbu domu částkou 600 tisíc korun, a to v prvních 10 měsících této stavby. Dále bychom chtěli soudu ukázat výpis z účtu, kde je přesně uvedeno, jakou částkou platila každý měsíc moje mandantka za nájem v bytě, kde společně bydleli. Částka je 2455 korun každý měsíc. Žalovaný sice v bytě bydlel, ale neplatil ani korunu. Vždyť to šlo z mých peněz. Žádný si nepřines. Přistupte. Soud zakládá vše do spisu jako listinný důkaz. Paní žalobkyně, a kam dával žalovaný peníze z výplaty? Celou dobu přece pracoval. Pracoval, měl různé melouchy, ale ty peníze, buď to je prochlastal, a co přinesl domů, tak si stejně koupil. On sbírá takový ty vagonky, ty mašinky, ty malinkatý mašinky, tak si kupoval různý kolejnice a jsou to docela drahý náklady. Ty máš co říkat za ty hadry, co si utrácela ty prachy moje, co? Jaký hadry? No a co ty drahý jídla? A co ty nějaký ty mořský potvory? Prostě si kupoval mašinky a všechny ty peníze šly do toho, takže pokud něco vkládal do té stavby, bylo to úplný minimum. Paní žalobkyně, se svou právní zástupkyní napadáte rozhodnutí soudu prvního stupně. Co je nejvíce v rozporu s verdiktem tohoto soudu? Ten hlavní rozpor je to, že můj ex-manžel vypovídal nepravdivě a veškeré podklady, které vám dal, tak se neukládají na pravdě a on je ten, kdo týral mě, ne já jeho. Ty seš přirozená tyranka, prosím tebe, co tady lžeš, mluv pravdu před tím soudem. Paní žalobkyně, ještě jednu otázku. Ano. Paní žalobkyně, když jste tedy řekla před chviličkou, že vás váš manžel týral, tedy v průběhu manželství, jak se k vám choval? Jak se to projevovalo, to týrání? Projevovalo se to především psychicky, kdy se mě snažil vyvolat k hádce a já hádky nemám ráda. Víceméně k ním docházelo a jemu dělalo dobře, když mě zahnal do kouta a smál se mi do obličeje. Ty vole, to je herečka. Pane žalovaný, mírněte se ve svých výrazech. Omlouvám se. Paní žalobkyně, u soudu prvního stupně žalovaný tvrdil, že jste ho psychicky a fyzicky týrala. Vy tvrdíte teď opak. Můžete to vysvětlit? Určitě jsem ho nějak netýrala. A pokud měl ten pocit, tak to bylo na základě toho, že jsem si stála za svým a neustále jsem mu říkala pravdu, tak jak jsem ji viděla já. A tu tyranii jsem tam prožívala já, strašně jsem se ho bála. V noci jsem nespala, protože jsem měla strach, že mi ublíží. Měla jsem tiky a podobně. Já mám z tebe tiky doteďka. Nevstupujte do jednání, pane žalovaný. Můžete se posadit, paní žalobkyně. Paní právní zástupkyně žalovaného, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený senáte, rozsudek soudu prvního stupně je v pořádku a je spravedlivý. To žalobkyně fyzicky napadala žalovaného, což jsme u soudu prvního stupně dokázali. Naopak ona sdírala mého mandanta z peněz, na domě dřel, na stavbě byl každou volnou chvíli, každý víkend, dokonce i během svátků. Vzhledem k výše uvedené skutečnosti žalovaný navrhuje, aby nejvyšší soud rozsudek soudu prvního stupně potvrdil jako věcně správný a aby návrh žalobkyně zamítl v celém jeho rozsahu jako neopodstatněný. Děkuji. Pane žalovaný, povstaňte. Stručně se vyjádřete k návrhu.
Já s prvním rozhodnutím soudu naprosto souhlasím. Bylo to oprávnění, jelikož je to symetrika a tyranka a já jsem se jí vlastně celou dobu toho manželství jsem se jí bál. Ty ses mě bál. Ano, ty, který jsi mě smíkal tam po podlaze, za vlasy. Ty oba se uklidněte. Ano, pane žalovaný, změnil jste po uzavření sňatku váš vztah, váš přístup k vaší manželce? Ano, změnil jsem se, jelikož se změnila taky. Už to nebyla taková ta milá, usměvavá holka, ale stará se z ní strašná mrcha. Kdo by byl, když si domů chodil ožralej? I mrvére. Nikdy jsem nepil. Určitě. Tu nelži. A taky si nekouřil. Pane žalovaný, podle spisu z prvního soudu a lékařských zpráv do něj vložených vás žalobkyně několikrát napadla, způsobila vám podlitiny na těle, vykloubila rameno, jednou vás dokonce pořezala žiletkou. Jak k tomu došlo? Upište to. Došlo k tomu tak, že vlastně ona, když chytnete svůj stav absolutní takový ty nepříčetnosti, tak mlátí hlava, nehlava, židle má různé nádoby, proto jsme furt doma něco kupovali. Jo, já jsem to kupovala, protože jsi to vymlátil. A z čí peněz? Z mých peněz? Samozřejmě, že ze svých, anebo z rodičů. No, určitě. No to ano. Přijde vám jako nervově labilní? Určitě. A jak vám způsobila zranění žiletkou? Zranění žiletkou mi způsobila, že já jsem se vlastně holil, protože já jsem měl nějaký sraz s kamarádama, protože jsme měli nějaké zasedání. A jak jsem se tam holil, tak oni to prostě chytli rapl a ona mě vlastně napadla v tom, že jsem mi vlastně neudělal střechu pod lení. To není pravda a můžu se k tomu vyjádřit? Ne, slovo ještě dostanete. Pane žalovaný, jak to bylo s tím ramenem? To rameno mi způsobila, když jsem třeba, nevím, ona byla úplně, říkám, úplně nepříčetná, ta ženská byla. Rychle si něco vymysli, když už něco. Já si nic nevymýšlím, tady mluvím jenom pravdu, na rozdíl od tebe. Stačilo málo jí rozčilit, protože na mě minule řvala, když jsem si dal špatně botu, nebo ovládač špatně od televize jsem položil na to, na jinak, než měl být. Jo. Pane předsedo, mohu mít otázku k žalobkyni? Ne, teď... Zajímá mě, jak to bylo s tím vykloubeným ramenem z pohledu jejího, jestli má k tomu co říct. Prosím. Prosím, postavte se. Paní žalobkyně, vy jste před chviličkou chtěla něco dodat k tomu vykloubenému rameni a mě to opravdu zajímá. Co jste chtěla říct? Já jsem chtěla říct to, co vlastně nezaznělo u prvního soudu, a to je, že v té lékařské zprávě, kde teda je zmíněno, že se mu údajně něco udělala s ramenem nebo s čím, tak já jsem v tu dobu vůbec nebyla v České republice. Já jsem byla na víkendovém výměnném pobytu se školou a byla jsem v Německu. Takže ty jeho dokumenty, které on vám dodal, jsou sfalšované a nevím, kde si je obstaral. A vy tuto svou nepřítomnost můžete tedy doložit? Ano, ano, děkuji. To je vše, co jsem chtěla vědět. Můžete se posadit. Děkuji. Děkuji, pane předsedo. Pane žalovaný, můžete se posadit. Pane předsedo, ten člověk má s tou pokutou pravdu, skutečně ji dostala, tady je to černé na bílém. Ano, pane kolego, ale přečetl jste si důkladně její výpověď u soudu prvního stupně? Já jsem ji četla. Bylo to v noci, když na sebe křičeli. A kdo si zavolal policii kvůli rušení nočního klidu? Ale ano, já jsem ji studoval. Ale ona se tehdy bránila dost nešťastně. Údajně jí manžel v noci budil a svítil jí baterkou do očí. No, tak se prý jen bránila. Kdo lže, kdo mluví pravdu, že? Podle zápisu z policie bylo slyšet křičet pouze ji. No tak může to být taky jeho vychytralost, pouhá vychytralost. V noci ji budil a byl záměrně potichu, aby narušitelkou nočního klidu byla především ona. To už mi připadá dost konspirační. Pane předsedo, despotický muž je schopen všeho. Tak. Nevěřím, že by byl tak mazaný, aby dokázal před soudem opak svoji nevinu. No, a co řekneš na to, že v době, kdy mu měla vykloubit ruku, byla v Německu?
No a slyšela jsi, co tvrdí on? Že nikde nebyla. A víš, že u soudu padlo, že může od zaměstnavatele přinést potvrzení o tom, že v inkriminované době vycestovala do Německa? Ale nedonesla. Protože soud rozhodl o dělbě majetku hned při prvním jednání. Přikláním se k názoru pana kolegy Berana. Je to tvrzení proti tvrzení. A žalobkyně zatím neposkytla soudu žádný relevantní důkaz. No dobře. Paní žalobkyně, prosím, postavte se. Útočila jste během manželství na žalovaného fyzicky? Ne, nikdy jsem na něj fyzicky neútočila. A pokud ano, tak to bylo pouze v rámci sebeochrany. A mám na to důkazy, které mohu doložit. Předložte soudu důkaz. Touto cestou, jak jsem již chtěla před malým časem, chci soudu doložit důkaz o tom, že v době, kdy byl žalovaný na pohotovosti s vykloubeným ramenem a tvrdil, že mu toto zranění způsobila moje mandantka, byla moje mandantka mimo republiku. Je to potvrzení zaměstnavatele, že byla pracovně v Německu. Přistupte. Děkuji. Ty prdě, takových potvrzení mám přinesu 100. Materiál do spisu jako listinný důkaz. Paní žalobkyně, vy tvrdíte, že vás žalovaný týral. Můžete říct konkrétně, jakým způsobem? Těch způsobů bylo několik. Například po mě házel nádobí, mokrý hadry, lezl mi do telefonu, kde mě vymazal úplně všechny SMSky, naboural se mi do mého vlastního e-mailu. Na nádobí rozbíjení seš tady mistr ty? To určitě. Zasahoval nějak do vaší mailové korespondence? Zasahoval, nastavil mi tam u mého e-mailu takovou tu automatickou odpověď a v ní bylo napsáno, že ať už mě ty lidi neobtěžují, že něco ve smyslu, pardon, že na ně seru, něco v takovém stylu. No, promiňte, já to ani neumím. Promiňte, jak víte, že tu automatickou odpověď psal žalovaný? Protože mi to říkala moje kamarádka a manžel té kamarádky chodil na pivo právě s mým bývalým ex, který se mu tam tím chlubil. Prosím vás, to je jak kdyby jedna bába povídala, to se na mě nezlobte, to nejde. Ježíš, prosím tě, to se dá dohledat. Paní žalobkyně, vy jste se někdy o tom se žalovaným bavila? Jak vám to vysvětloval? Jeho vysvětlení v podstatě nepřišlo, jediný, co mi řekl, že to je teprve začátek. Začátek čeho? Začátek toho, že mi zničí život. A mám k tomu i důkazy. Já jsem se jednou probudila a měla jsem rozstříhanou svoji noční košili, ve které jsem spala. No takovýhle hadry mi to rozstříhal. Paní žalobkyně, jestli tomu dobře rozumím, vy jste spala oblečená v té noční košili a žalovaný ji na vás stříhal, vy jste o tom nevěděla? Já vím, že to zní divně, ale já se domnívám, že by dal nějaký prášky do pití nebo něco což takového, je. Protože jinak ještě, bych se probudila. Teď ještě k tomu jsem drogovej dealer, no super. Nevstupujte do jednání, ano? A řekl vám žalovaný, co mají znamenat ty uzly? Ano, řekl. A prý to má znamenat lano, na které mě obězí. Ty to není pravda, ty tohle to vůbec neřešili, když jsem o tom s tebou ani nemluvil. Vidě, nehraj tady herečku. Jak vidíte, vážený senáte, moje mandantka opravdu musela zažívat úplné peklo. Nicméně přesto přeze všechno si nechala udělat zprávu od psycholožky, lékařskou zprávu. Závěr šetření zní, že moje mandantka není agresivní, násilí je jí cizí a ostatně tam spousta jiných informací, které by soud mohl zajímat. Tak jestli bych mohla přistoupit a předat vám. Přistupte. Děkuji. Ty prdě. Od který známý to máš? Soud zakládá zprávu jako listinný důkazní materiál. Můžete se posadit, paní žalobkyně. Pane žalovaný, postavte se. Nyní se můžete vyjádřit k tomu, co zde zaznělo. Velice rád se k tomu vyjádřím. Mám na to dochovalý jakoby potvrzení, kde se vlastně udává i to, že vlastně moje bývalá manželka dostala pokutu za občanské soužití a
Ne, jenom jedno, několik jich bylo. Dobře, zastavme se u toho potvrzení od policie, kdy měla žalobkyně údajně rušit noční klid. U prvního soudu vypověděla, že policista, který sepsal tuto zprávu, byl váš spolužák, a tedy zápis nebyl sepsán objektivně. Údajně je to policista, kterého podvedla manželka, od té doby se ženám mstí. To jsou slova žalobkyně. Co si o tom myslíte vy? Já myslím, že to je čirá lež, jelikož jako pravda je, že to ten muž, co k nám přišel, policajt, tak byl můj spolužák ze základní školy, ale sepsal to normálně, on to sám viděl, jako co se tam dělo, všude bylo rozbitý nádobí. On u toho byl, že to viděl? Jak to mohl sepsat, když jsem tady nebyla? Myslí ti to v té hlavě? A ty to je v té zprávě. Když už lžeš, tak si vymýšlej něco, co se dá obhájit, proboha. Já jsem tady nebyla. Ty mluv pravdu. Já jsem tady nebyla. Jak jsem ti mohla vykloubit rameno nebo ruku? Prosím, ovládejte se, ano, oba dva. Vraťme se na začátek, že vy tvrdíte, že žalubkyně napadala vás. Jak se to dělalo? Jak to dělalo? No, napadala mě slovně, říkala mi chudáku, rozkotanče, nic neumíš. Pak i fyzicky různě házela po mně talíře. Ty jsi házel po mně. Jasný. No ano. Pak po mě házela židle, dokonce jsem měl to naraženou nohu kvůli tomu, jako s naraženou nohou jsem chodil do práce. Pane žalovaný, proč by to všechno žalobkyně dělala? Vy jste ji nějak k tomu provokoval? Neprovokoval, ona prostě je taková, symetrika prostě. Je to úplně normální, klidný člověk. No, kdyby jsi potřeboval psychiatra spíš. Vždyť jsem u něj byla, chápeš to? A kolik jsi mu dala za to? Pane žalovaný, zaznělo tady již, že stavbu a financování této stavby podporovali rodiče žalobkyně. Jak se k tomu vyjádříte? To není pravda. Jelikož jsme oba dva jakoby pracovali, tak nevidím důvod, proč bychom měli brát ze třetí strany vlastně peníze. Teď na to máme důkazy. Ty peníze z toho účtu šly, tak co si zase vymýšlíš? Ježišmarja, tohleto potvrzení ti vystaví na internetu, si můžeš banka, udělat sama. Banka, chápeš to? Asi jak se chceš dostat sama do banky, myslí ti to? Pane žalovaný, ale soud má opravdu k dispozici čestné prohlášení rodičů žalobkyně, že vám přispěli na stavbu domu částkou 600 tisíc korun. To prohlášení je podepsáno. Chcete říci, že toto čestné prohlášení je nepravdivé? Ano. Ty jsi sprostej. Paní právní zástupkyně, žalobkyně, můžete klást otázky. Děkuji. Pane žalovaný, pokud podle vás není problém obstarat si čestné prohlášení, dát na něj razítko a brát to jako důkaz, asi nebude ani problém v nemocnici během ošetření, když tam přijdete říct, že vám toto zranění udělala žena bez jakéhokoliv důkazu. Jen tak, že? Jak to bylo tenkrát, když jste tam přišel, měl jste odřeniny ve tváři, naraženou hlavu? Co se tenkrát odehrálo? To moji bývalou manželku chytil takový ten její hysterický záchvat kvůli nějaký prkotině to zase bylo a ona, myslím, že po mně hodila celý komplet jakoby vybavení těch talířů a dokonce i mlátila se mnou vozeť, jako pěstma, modřiny jsem měl, jako. Uh-huh. A nebylo to spíš tak, že jste se opil a popral se svými dvěma kamarády? Já opakuju znova sodu, já nepiju. To piješ? Nepiju. Ano, nepiješ, ty chlastáš. Ani nechlastám. Ale jo. No možná bychom vašemu tvrzení uvěřili, kdybychom neměli svědecké výpovědi vašich kamarádů Karla Sekury a Zdeňka Vokurky, kteří nám řekli, jak celý incident probíhal. Ráda bych touto cestou založila do spisu jejich výpovědi. Přistupte. Děkuji. Soud je zakládá do spisu jako listinné důkazy. Prosím vás, těmhle tě stačí koupit dvě piva. Další dotazy na žalovaného máte? Ne, myslím si, že nám tady předvádí už dost. Já z mé strany vše. Pane žalovaný, můžete se posadit. Děkuji. Něco mi tu nesedí, kolegové. Všimli jste si žalovaného, jak se tak zvláštně chová? Při jednání je opravdu velmi zvláštním způsobem nervózní.
Agresivně na mě působí spíše on než ona. Nervózní, vždyť jde o hodně. O dům, na kterém se nadřel, alespoň jak sám tvrdí. A jak víme, když jde o majetek, nezná bratr bratra. No, tady jde o manžele. A to bývá někdy ještě horší. Mám z něj pocit, že se velmi ovládá, aby se neukázal v tom pravém světle. Všechno je naopak. Tyran je on. Ale zatím nemáme žádné relevantní důkazy. Mně se také mění pohled na věc. V jakém smyslu? Znám tu psycholožku, která dělala žalobkyni vyšetření a posudek. Co tím chceš říct? No, v odborných kruzích patří za uznávanou kapacitu, takže její závěr, že žalobkyně nemá násilnické sklony, není třeba zlehčovat. Ale my to nespochybňujeme vůbec ne, ale sama přeci přiznala, že na něj křičela, ječela, takže tak klidné povahy zase nebude. No, ale možná, že protistrana právě proto využila jejich emočních výkyvů, jejich výbuchů. Žalovaný je chytrý, tak to využil ve svůj prospěch. Proto ty zprávy lékařů a spisy z policie. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává Jaromíra Zoufalu. Dobrý den. Dobrý den. Jaromír pracuje jako úředník ve státní správě. Je nepsaným šéfem paneláku, ve kterém bydleli ex-manželé. Je zvyklý nekompromisně prosazovat svůj názor a proto není příliš oblíbený. Pane svědku, jste v kontaktu s účastníky řízení? No, teď už zaplať pán Bůh ne. V tom baráku dělali tak velký rachot, že jsem rád, že se odstěhovali. Že podle toho, jak to říkáte, s nimi nemáte dobré vztahy. Proč? Ne, vůbec ne. Tam ze začátku to šlo, ze začátku jsme se navštěvovali tak asi 3 měsíce, ale potom už to nešlo. Pak ani tady madam pak na chodbě nikdo nepozdravil. A proč ji nikdo nepozdravil? No, protože tam byl takový rachot z toho jejího bytu, ta byla slyšet všude po celém baráku. Tak možná, kdybyste se zajímali, co se dělo za těma dveřma. No, ano, to je správný dotaz, co se dělo za těma dveřma. To právě nikoho nezajímalo. Paní právní zástupkyně žalovaného, navrhla jste předvolání svědka. Prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, vy jste jako soused této dvojice někdy viděl, že by můj mandant fyzicky útočil na svoji bývalou ženu? Ne, to jsem neviděl, to útočila ona na něj. Ale ona na něj? A jak na něj útočila? No, když z toho rachotu to bylo slyšet, tam byl takový rachot vždycky po té hádce, co tam udělali, tak jsme pak viděli Pepu, jak je zmordovaný. Říkáte viděli, znamená to tedy, že na sobě měl nějaké viditelné stopy útoku? No ano, měl škrábance, kousance na krku, chomáč vlasů, co mu vytrhla, ukazoval v ruce. Určitě. A pak Pepka vám to běžel ukázat. Co? No to měl, ty kousance byly vidět na to. Určitě, to víte, že jo. Kolik vám za to zaplatil? Pane svědku, vy jste někdy slyšel z bytu ještě jiné zvuky než křik paní žalobkyně? Jak už jsem říkal, tam byl rachot furt, tam lítali židle, talíře, boty luftem tam lítali, tam byl kravál furt. To jste určitě slyšel, že tam lítají boty. Trapnej jste. Trapnej. Židle ano, tam lítali boty, po mně. Určitě, a tady pan soused to slyšel. To ví, že jo. Pan soused to slyšel, ano. To jo, tak většinou určitě. Je, že se sousedi navzájem slyší, když lítají hrnce. Hrnce ano, ale ne boty. Vy můžete nějakým způsobem, pane svědku, dokázat, že iniciátorem nebo tím, kdo rozbíjel ty věci, byla paní žalobkyně? No ano, mám to nahraný na telefonu. Tak. Vážený senáte, dovolte mi, abychom vám předložili další důkaz, který jasně dokazuje, že iniciátorkou a hlavní aktérkou těch neschod mezi manželi byla paní žalobkyně. Mám tady nahrávku z mobilního telefonu pana svědka a s dovolením ji pustím. Ne,
počítače za DVDčka, co děláš ty? No, co dělám já, to mě zajímá. Ale proč jsi mě praštila, co jsem tě zase udělala? Já jsem tě praštila, ale ty mě držíš ta ruku, nechci, pusti mě. Až jsem se tě nedohrala, zase jsi mi udělala mocinu. Jo, proč jsi koušek, to ti úplně přeskočilo? Jseš spůlky, Josefe. Ty mě na zádu budíš v noci každých 10 minut. Naléš mi do čeho jednou olej, odlý ocet a já, že ti dělám mocinu. Proto no. Jsi tam třískal tím nádobím. Proto to divadýlko. Nejseš... Jaký divadýlko, prosím tebe? Kde jsi měl ten mobil? V kapse? Námitka. Ne. S dovolením soused námitka, tam seděl na křesle. Jaký divadlo, prosím tebe? Přesně podle scénáře pana žalovaného. Já prosím, aby byla vyškrtnuta ze spisu. Je to velký manipulátor. Námitka, paní kolegyně, to je ničím nepodložené tvrzení. Paní právní zástupkyně, to mám napomínat i vás. Můžete pokračovat. Děkuji. Pane svědku, bydlela paní žalobkyně v tom bytě ještě dřív, než si vzala za muže mého mandanta? No, bydlela tam asi půl roku. Bydlela tam s babičkou a pak babička odešla do domova důchodců a pak už tam bydlela sama. A v té době, kdy tam žila sama, měli jste vy jako obyvatelé toho panelového domu problémy s paní žalobkyní? No tak ty problémy tam byly furt, protože ten prachot z toho bytu se ozýval, to on tam pořádal různý oslavy, večírky, v sobotu, v neděli, i přes noc, tam se křičelo i v noci. To není pravda, nehledě na to, že před chvílí jste se ho ptala, ne před chvílí, prostě před tím, jestli když jsme tam byli spolu, jestli ze začátku bylo všechno v pořádku a pan řekl, jo, všechno bylo v pořádku. A najednou, už když jsem tam byla sama, tak se tam děly večírky a podobné záležitosti. Ty jsi jenom celá uklidněte se, ano, prosím. Obě strany, uklidněte se. Máte další otázky? Ne, pane předsedo, další nemám. Děkuji. Já nevím. Zatím mě tento svědek nějak nepřesvědčil. Je to nějak všechno těžce uvěřitelné. Myslíš, že lže? A to jsem přece neřekla. Ale nic z toho, co doposud řekl, neuměl dokázat žádnými relevantními důkazy. No, je pravda, že je tu příliš mnoho tvrzení proti tvrzení. No, ve spise ze soudu prvního stupně jsem tohoto člověka jako svědka nenašla. Tam ve prospěch žalovaného svědčila sestra žalovaného a ta tady dneska taky nebude. Takže je to nový svědek, kterého právní zástupkyně navrhla. No. A co vypověděla ta sestra žalovaného? Všechno to bylo v tom smyslu, že její bratr je jako beránek, který by v životě žádné ženě neublížil. Tak jak víte, vyžádal jsem si od zaměstnavatelů obou účastníků posudky na jejich zaměstnance. Ano, já jsem je četl. Já se přiznám, že jsem to nečetla, já jsem to nestihla. Asi přišli minulý týden, kdy jsem tady nebyla. Já se omlouvám, nevšimla jsem si toho. Pane předsedo, velmi se omlouvám. Vaše omluva se přijímá. Děkuji. Zajímavé je, že žalobkyni hodnotí její zaměstnavatel jako zodpovědnou pracovnici bez jediného selhání, která nemá na pracovišti žádné konflikty, vychází s každým kolegou, dokonce i děti, žáci ji vnímají velmi pozitivně. Nemůže být tento posudek nějak zmanipulován? To nemyslím. Dokonce byla vyhodnocena jako zaměstnankyně měsíce, myslím, že to bylo v prosinci loňského roku, dostala mimořádnou odměnu 2000 korun. Prý je u nich zvykem každý měsíc finančně odměňovat nejlepší pracovníky. A co žalovaný? No, tam jsou sice s jeho prací spokojeni, ale podle vyjádření vedoucího je žalovaný dost emotivní a výbušný. No, navzdory jasným posudkům já tak úplně jasno nemám, ale čekají nás ještě svědkové a jejich výslech. Paní právní zástupkyně, žalobkyně, prosím, můžete svědkovi klást otázky. Děkuji. Pane svědku,
Jak jste slyšel před chvílí, jsme proti vaší nahrávce vznesli námitku. Mě by ale zajímalo, jak je možné, že jste získal tak kvalitní nahrávku na mobilní telefon, jako byste byl snad v místnosti, kde k hádce došlo. Můžete mi to nějak vysvětlit? Ne, byl jsem ve své místnosti, ale ty telefony dneska jsou poměrně kvalitní, takže ty nahrávky jsou taky poměrně kvalitní. Ale přesto, jak mi nejde do hlavy, pokud byla dělána, jak vy říkáte, spoza zdi kvalitním mobilem, jak je možné, že to zní, jako byste byl přímo tam, a ne spoza zdi v sousedním bytě? No, ono to bylo trochu jinak. Ono se dobil, to že co? Bylo tak, že když jsme si jednou povídali s Pepou a povídal mi, jak ho bije, jak prostě dělá zle, tak že by bylo dobrý mít nahrávku, si to nahrát. Tak jsem s tím souhlasil, tak jsem mu svůj telefon půjčil, aby to nahrál. Takže jste před chvíli lhal. Fajn. Na čem jste se teda konkrétně dohodli, že mu půjčíte svůj mobilní telefon, on zinscenuje hádku a zapne to, aby se to mohlo použít u soudu. Rozumím tomu správně? Ne, že mu půjčím telefon a že to, co se tam odehrává, nahraje na telefon. Mm-hmm. My jsme slyšeli ten telefon a poslouchali jsme i mezi těmi imaginárními řádky. Všechno to bylo předem dohodnuté. Nezlobte se na mě, scénář byl vymyšlený tady panem žalovaným a realizoval ho podle toho, jak on chtěl. Důkaz si myslím není potřeba. Tady se svědek přiznal k tomu, že dohoda byla už dopředu. Jediná chyba to byla, že jsem to nenatáčel, jsem tam dělal jenom ten zvuk. Vážený senáte, já žádám, aby tato nahrávka byla vyškrtnuta ze spisu a byla brána jako irrelevantní důkaz. To ponechte na uvážení senátu, ano. Děkuju. Pokračujte ve výslechu. Pane svědku, viděl jste někdy na vlastní oči, že by moje mandantka fyzicky napadala žalovaného? No, na vlastní oči ne, ale podle toho křiku, co tam byl, když, jak jsem říkal, byl vidět vždycky Pepa, jak je zrychtovaný pod tý hádce. Ale to víte jenom z vyprávění žalovaného. Nebyl jste nikdy svědkem. Je to zprostředkovaná záležitost. Je to pravda? Tak, jak už jsem říkal, pod tý hádce vždycky byl vidět Pepa zrychtovaný. Mm-hmm. Ale nemáte jediný důkaz o tom, že by moje mandantka týrala svého ex-manžela, je to tak, ať už psychicky nebo fyzicky. Důkaz jsem dal na tom telefonu. Telefon, doufám, nebude brán v potaz. Děkuji, já nemám další otázky. Svědek se může posadit nebo může odejít. Já mám ještě nějakou práci, tak odejdu, děkuji. Prosím, můžete opustit soudní síň. Jednání pokračuje v dokazování výslechem dalšího svědka. Soud předvolává Hanu Jágrovou. Dobrý den. Hana prožila před pár lety se žalovaným krátký vztah. Byli spolu necelý půl rok. Jejich rozchod byl poměrně bouřlivý. Jste v kontaktu s žalobkyní i s žalovanýma? No, s ním určitě ne. Už od našeho rozchodu před 5 lety jsem s ním přerušila veškerý kontakt. Nestojím o to. A s žalobkyní jste v kontaktu a jestli tak od kdy? A jakým způsobem k němu došlo? Poznali jsme se asi před půl roku na sociální síti a od té doby jsme v kontaktu, píšeme si přes různé čety. Ale dneska se tady vlastně vidíme poprvé osobně. Tomu bych nevěřil. Paní právní zástupkyně, žalobkyně, svědek byl předvolán na váš návrh. Můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, popište nám, jak jste během vztahu tady se žalovaným fungovali. Tak dá se říct, že Josef je vlastně strašně vypočítavý člověk a také psychicky nemocný. Má pocit pořád, že mu někdo ubližuje. Jak tomu máme rozumět, že mu někdo ubližuje? No, v podstatě už od počátku, co jsme se seznámili, tak neustále povídal o tom, že v jeho rodině byl tím upozaděvaným člověkem, upřednostňována byla jeho sestra a jemu pořád každý ubližoval. No dovol, já mám se svojí sestrou náhodou výborný vztah, i s rodinou. Nevidím žádný problém, jako. No jistě. Paní svědkyně, a jak vypadal váš vztah se žalovaným? Vy jste bydleli ve společné domácnosti?
Ano, přistěhoval se ke mně po pár měsících potom, co jsme se poznali. A jak se choval? No tak zpočátku prvních pár týdnů to bylo v pohodě, ale asi tak po třech měsících se projevil dokonale. Dokonale se projevil, co si pod tím máme představit? No začal se chovat strašně majetnicky, že se budeme brát, že je to i jeho byt a že se mám podle toho zařídit. Jak jste se podle něj měla vy zařídit? No v podstatě, že on je chlap, tudíž bude rozhodovat o všem. Chtěl rozhodovat, jestli budeme byt rekonstruovat, jestli koupíme novou vodovodní baterii, jestli budeme třeba třikrát týdně k večeři mít maso, prostě ovšem. No ano, když jsem to financoval já, ty v té kůče se nedalo bydlet, kdy to bylo dezolátním stavu. Financoval? Prostě ty ses ke mně akorát nacpal do bytu a chodil jsi akorát na pivo. A co jsi tam prostě tě měla v matračku? Všechny nábytek se tam kupoval no, já. Teď si ti to kecá, jsem tě zrekonstruoval. Pane žalovaný, nevstupujte prosím do jednání. Můžete pokračovat ve výsluchu. Děkuji vám. Snažila jste se proti tomu nějakým způsobem protestovat, namítat proti tomu chování? No jasně, ale v té době jsem do něj ještě byla zamilovaná a nechtěla jsem ho rozčilovat. Ale potom začal být násilnický. Násilnický, myslíte, používal násilí psychické nebo fyzické? Psychické i fyzické, ale bohužel vždycky to potom narafičil tak, že to vypadalo, že ho biju já. A přitom mě dal během našeho vztahu aspoň pětkrát facku, tahal mě za vlasy. Co tady ze mě děláš, psychopata? Já ho nemusím protože dělat. Protože jsi psychopat. Právě, já psychopat určitě dělat. Nejsem. Jak dlouho jako jste se domlouvali na těch sítích? Jedno a to samý. Jak jste se dlouho domlouvali? Paní svědkyně, podle vás trpí žalovaný nějakou psychickou poruchou? Ano, je paranoidní. A mám na to i důkaz. Co je to za důkaz? Mám starou kopii lékařského nálezu z psychiatrie, kterou jsem našla ještě v té době, co jsem u něj žila. No, já nevím, jestli bys máš právo ukazovat moje zprávy někde dalším osobám. No tak to snad posoudí soud, ne? To tady... Vážený soude, touto cestou vám poskytujeme kopii lékařského nálezu, který potvrzuje slova svědkyně i mé mandantky. Nález vyhotovila odborná psychiatrička paní doktorka Iveta Trníková. Přistupte. Děkuji. Pane žalovaný, postavte se. Chcete nějak reagovat na tento důkaz? Ano, chci. Tohle to bylo před 9 lety a já se cítím zdrav, jsem jak řípa. Takže nyní nejste pod pravidelnou lékařskou kontrolou? Znova opakuju, já jsem zcela zdravý člověk. Můžete se posadit. Soud zakládá lékařský nález do spisu jako listinný důkaz. Paní právní zástupkyně, máte na svědka ještě nějaké otázky? Ne, děkuji, to je vše. To byl pořádný gol do branky žalovaného. Máš pravdu, to by mi ani ve snu nenapadlo. No, je zajímavé, že tu svědkyni napadlo nechat si udělat kopii lékařské zprávy. Já opravdu přemýšlím, co jí k tomu vedlo. Možná chtěla mít památku na toho, s kým žila. Já vás nepoznávám, pane předsedo. Máte smysl pro humor. To nebyl vtip. Vy ženy jste nevyspytatelné a těžko odhadnout cesty vašich myšlenek a činů. Napadá mě, jak souvisí paranoia s agresivitou. No, v tom není zase tak velký rozdíl. Souvisí to spolu. No ale jak? Jakou určitou spojitost tu vidím, ale zajímá mě váš názor. Podívejte, pokud trpíte paranojou, tak si můžete myslet, že vám ten druhý ubližuje. A jednat podle toho, jako kdyby vám skutečně ubližoval, jenomže všechno se to odehrává pouze ve vaší hlavě. Nezdá se vám, kolegové, že tohle byla nejpodstatnější chyba, které se prvoinstanční soud dopustil? Co myslíš? Soud prvního stupně nevěnoval vůbec žádnou pozornost psychickému stavu ani jedné, ani druhé strany. Mně tam chybí opravdu posudky z pracoviště, posudky psychiatrů, psychologů. Počkejte, by při obyčejném vypořádání majetku manželů po rozvodu napadlo žádat o posudky psychologa a psychiatra? Mně teda ne. No, tak to máme štěstí. Nežádali jsme je? A i taky máme. Pozor, ty posudky nejsou od soudních znalců. Nebudeme dělat, že neexistují, ale můžeme je brát pouze jako podpůrný materiál. Víte, že dnes bohužel se dá koupit téměř vše. I posudek.
Paní právní zástupkyně žalovaného, svědek je váš. Ano. Paní svědkyně, vy se znáte se sestrou mého mandanta? Ano. Dobře? Znám ji. Znáte. Znáte i rodiče mého mandanta? Dá se říct, že také. Také. Takže nám budete schopna popsat, jaké jsou vztahy v té rodině? No, jak se k sobě chovají? Jeho rodiče i jeho sestra jsou naprosto v pohodě. Uh-huh. A jaký je jejich vztah k mému mandantovi? No právě, že dobrý. A proto jsem byla překvapená, jak se jim takhle mohl vymknout z rukou. Jak vymknout z rukou? No, že je to takový tyran, že psychicky útočí na slabší pohlaví. Kdo je toho tyran? Já a tady jeho ex-manželka. Vylévá si prostě na žena svůj zlost. No, tak k tomu se ještě dostaneme, ale vy jste sama řekla, že vztahy v rodině jsou dobré, že jeho rodiče jsou super, takže vaše tvrzení před chvíli, že mu v dětství ubližovali, se nezakládá na pravdě. No, tak proti tomu teda důrazně protestuju. Víte, co je to paranoia? Jako právnička byste mohla vědět, že to je nemoc. A vy byste jako inteligentní žena mohla vědět, že jsem vám nepoložila otázku. Tak nevím, proč mi teď odpovídáte. No to jsem musela vysvětlit, protože tohleto... Tohleto co? No tohleto přece jsou jeho tvrzení. A když je člověk paranoidní, tak právě má takovéhle tvrzení. Tak se projevuje ta nemoc. Vy jste tvrdila soudu, že jste byla během vašeho vztahu fyzicky i psychicky týrána. Je to tak? Ano. Mm-hmm. Nejsem moc paranoická, že? Proč jste potom nikdy nepodala žádné trestní oznámení, jakoukoliv stížnost na mého mandanta? Proč jste tu situaci neřešila? No, protože to trvalo jenom krátce, dá se říct takového půl roku. Mm-hmm. Vy jste si nikdy nepostěžovala žádné ze svých kamarádek. Nikdy vás nikdo neviděl s modřinami. V životě žádní sousedé v okolí a v domě neslyšeli, že byste se hádali. Takže kde jste, odkud jste si vycucala tuto informaci? No, mám asi silnější osobnost než jeho ex-manželka a dokázala jsem si to vyřešit sama. Ale teda s těmi sousedy to jste na omylu, to jste si teda asi špatně zjistila. Co jsem si špatně zjistila? Víte, co je na tom nejhorší, že mě třeba zastavila naše sousedka, stará paní, a domlouvala mi. A ohledně čeho vám domlouvala? No, že se mi diví, že jak já, taková slabá žena, biju svého muže. Ano, ale teď to tvrdíte a teď to jenom potvrzujete, že vy jste v podstatě byla svého muže. Ale prosím vás, sousedka potkala Josefa, slyšela, jak den předtím křičel a zeptala se ho, co se dělo. No a on samozřejmě odpověděl, že jsem ho byla. Takhle, no a proč jinak takhle potom vznikají fámy. Proč takhle by jinak potom vznikají křičel? Fámy. No, protože řval na mě. Mhm. Na tebe? Když se na tebe nezvýšil ani jednou hlas? Prosím tě, tomu, jestli ty říkáš nezvýšení hlasu, tak jak potom by vypadal, kdybys ten hlas zvýšil? Je akorát zvláštní, že na vás si nikdy opravdu nikdo nevšiml jakéhokoliv zranění. Ale škrábance, jizvy, kousance měl na sobě můj mandant. Ode mě, no, tak to asi sotva. A sám si kousne do čela? Nebo jak si to představujete? Tak to bych chtěla vidět ten důkaz, kde má fotku, kde se kousl do čela. Teda já se budu určitě fotit tyhle s modřinama. Takže vy si trváte na svém, že jste její nebyla. No jistě, že ne. Dobře. Paní svědkyně, byla jste během vašeho vztahu s mým mandantem těhotná? Ano. Byla. To dítě se nenarodilo. Vy jste šla na interrupci? No promiňte, ale na tuhle otázku nebudu odpovídat. Paní svědkyně, já chápu, že je to pro vás citlivé téma. Takže pokud o tom nejste schopná vypovídat vy, tak ten příběh můžu říct za vás. Jaký příběh? No o celém tom vašem těhotenství. Vy jste totiž byla těhotná s mým mandantem a chtěla jste jej dokonce určit jako otce. Jenže můj mandant se, vážený senáte, dověděl o vaší nevěře na jistém večírku se ženatým kolegou. A ten samozřejmě pochopitelně otcovství popřel. Zároveň se popřít otcovství rozhodl i můj mandant. Takže vy jste se ocitla v situaci, kdy jste neměla otce pro své nenarozené dítě a jako řešení jste zvolila interrupci. Protože to je poběhlice. No a celé to dopadlo tak, že potom všem se můj mandant s vámi
rozešel a nechtěl s vámi mít nic společného. Takže když jste nám před chvíli tvrdila, že vy nestojíte o kontakt s mým mandantem už 5 let, tak pravda je taková, že on nestojí o ženu, která jej podvádí a čeká dítě s jiným ženatým mužem. Takže proto vaši výpověď považuji za absolutně tendenční, protože jste se přišla maximálně ctít jako zhrzená žena. Ale pro boha, tohle to sem nepatří. Tohle to sem patří, protože to je ten důvod, proč za každou cenu chcete mému mandantovi uškodit. Paní právní zástupkyně, máte další otázky? Nemám další otázky. Děkuji. Pro paní svědkyně, můžete se posadit. Právní zástupkyně, máte návrhy na doplnění dokazování? Ne, děkuji. Ne, také ne. Soud tímto prohlašuje dokazování za ukončené. Paní právní zástupkyně žalobkyně, předneste váš závěrečný návrh. Vážený senáte, na základě provedeného dokazování z dnešního jednání trváme nadále na tom, že soud prvního stupně ve svém rozhodnutí pochybil. Nezkoumal všechny důkazy, které usvědčují žalovaného z jeho mimořádně agresivního chování. Jsme přesvědčeni o tom, že jsme senátu předložili důkazy, které jsou nespochybnitelné. Navrhujeme proto, aby nejvyšší soud změnil napadený rozsudek tak, že původní návrh žalovaného zamítne v celém jeho rozsahu jako neopodstatněný. Děkuji. Paní právní zástupkyně žalovaného, prosím, předeste váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený senáte, nadále nesouhlasíme s podaným návrhem. Důkazy, které předložila protistrana, nepovažujeme za nespochybnitelné. Je třeba přihlédnout i k tomu, že o stavbu téměř dokončeného domu se staral výhradně žalovaný. Je nutné přihlédnout i na sousedy z domu, v němž manželé bydleli. Ti jsou jednoznačně přesvědčeni o tom, že rozpad manželství způsobila žalobkyně. Vzhledem k výše uvedeným skutečnostem žalovaný navrhuje, aby nejvyšší soud potvrdil rozsudek soudu prvního stupně jako věcně správný a aby návrh žalobkyně zamítl v celém jeho rozsahu jako neopodstatněný. Děkuji. Děkuji. Soud rozhodne. Tohle, kolegové, myslím, šokovalo všechny v soudní síni. Co máš na mysli? Závěrečné návrhy? Ale tváříš se, jako bys nevěděl, co mám na mysli. No to těhotenství. Ano, tak svědkyně se to ani nepokusila vyvrátit, máte pravdu, ale myslím, pojďme se věnovat tomu, co je důležité pro naši kauzu z těchto výslechů, ano? Podle mě je zavinění krachu manželství tak 50-50. No, to znamená? No, že oba mají stejný podíl na tom, že manželství zkrachovalo. Petře, ty jsi nebyl během jednání v soudní síni? Byl. Co si dneska tak útučná? Stačilo, kolegové. Chci slyšet vaše návrhy. No, tak za klíčový bod tohoto jednání považuji tento nález od paranoje žalovaného. I když tento nález je starý několik let, já jsem přesvědčena, že paranoia a jakési psychické problémy u žalovaného přetrvávají. Já jsem o tom přesvědčena z jeho chování během tohoto jednání. Pane kolego? Jedno je pravda, že žalobkyně byla na jednání klidnější než žalobce. Její zástupkyně poskytla soudu více důkazů o tom, že její mandantka mluvila pravdu. Třeba to čestné prohlášení, že jejich rodiče jim finančně pomáhali. No, takže váš závěr? No, já jsem toho názoru, že žalobkyně má nárok na polovinu majetku. Pojďme jim sdělit verdikt. Přítomní, vstaňte. Nejvyšší soud jménem České republiky ve věci žalobkyně Eriky Hejnalové proti žalovanému Josefu Hejnalovi rozhodl takto. Nejvyšší soud mění rozsudek okresního soudu v celém jeho rozsahu a s přihlédnutím k psychickému násilí vysokého stupně realizovanému na žalobkyni přiděluje předmětný rodinný dům do výlučného vlastnictví žalobkyně, bez nároku žalovaného na peněžní náhradu.
Žalobkyně má právo na náhradu nákladů řízení, a to do 3 dnů ode dne nabytí právní moci tohoto rozsudku. Soud skončil, můžete odejít. Strašně vám děkuji. Ne, vůbec co, vůbec co, hlavně jste pořád. Já to tak nenechám. Eriko, jestli si myslíš, že jsi nade mnou zvítězila, jsi šeredně mýlíš, děvenko. Jsi ubohej. Ubohej? Jsi ubohej. Jak ubohej? Ježíš, Josefe, co se tady strapňuješ? Prosím tě, nech toho. Ty zavři zobák, prosíte, sebou se nikdo nebaví. To. Běž, vypadni odsaď. Soud rozhodl tak, jak mělo být. Dobře jste to narafišili. To divadýlko. Jak jste to dlouho cvičili? Stojí tady dělat takovýhle divadlo, to snad není možný tady tohle. Toto opravdu. Počkejte. Pojďte se mnou do kanceláře, nechte toho. Nikam nejdu, kašlu na to. To stačilo, pojďte. Počkejte, za to se vám pomstím. Co? Mrchy. Erika tušila, že Josef svoji výhrušku splní a nedá jí pokoj. Její předtucha se vyplnila už pár dní po jednání. Jednoho rána našla před domem své auto poškrábané, pravděpodobně klíčem. Téměř s jistotou věděla, kdo je viníkem, a proto začala jednat. Navštívila Josefovi rodiče a řekla jim o jeho paranoje. Šokovaní rodiče donutili syna, aby vyhledal odborníky, kteří mu pomohou. Momentálně užívá Josef sedativa, která jeho nemoc tlumí. Erika má zatím klid. Uvažuje o prodeji nedostavěného domku. Za touto etapou svého života chce udělat tlustou čáru.